Já vám tady rozdám nějaké materiály, když jsem si vzal špatnou flešku. To je jenom o přímé demokracii a já nebudu mluvit jen o přímé demokracii, jak je napsáno na pozvánce, ale vlastně o úplně novém společenském systému. O změně společenského systému. Z toho pohledu pak úvahy o příštích volbách jsou krátkodobá záležitost, která nemění nic na podstatě problému a to především nemění to nic na podstatě ekonomického systému, který tady teda dnes máme a který se nazývá kapitalismus a v jehož důsledku tady právě ty reformy probíhají. Já se obávám, že i vítězství sociální demokracie, které je skoro jisté v příštích volbách, nezastaví ty reformy, jenom je možná obleče do jiného roucha, do jiného slovního balíku a dá jim trošku jinou formu. Ale právě protože ta sociální demokracie je provázána na ty velké lobbystické skupiny, tak bude splnit jejich přání, to je jeden důvod, a ten druhý je ještě bohužel závažnější. A jakákoliv vláda České republiky si nemůže dovolit dělat něco, co by se nelíbilo globálním investorům. Víte, že stačí, aby ratingové agentury snížily hodnocení kdekoliv, kohokoliv, případně zakázali mobily. A celá ekonomika jednotlivých národních vlád se potápí a jde ke dnu. Proto vlastně ten název, co po pádu vlády, je, řekněme, dobrá reklamní značka, abychom věděli, že se to týká těch našich současných problémů, ale já bych rád mluvil tady o něčem vzdálenějším, totiž i o jiném modelu společenského systému, o jiném společenském systému. Já bohužel na té flešce, kterou jsem nevzal, mám takových pár krásných fotografií, obrázků, které kontrastují, uvádí do kontrastu očekávání, která byla v té široké veřejnosti v listopadu 89. To je očekávání něčeho zásadně nového, svobodného, společnosti, kde už tedy nebudeme se muset bát. Zase se bojíme. Že? Bojíme se třeba, že přijdeme o práci. Nebo, bojíme se, že když půjdeme někam na demonstraci, že si toho někdo všimne a poškodí nás to zaměstnání. Takže ten strach je tady zas. Byla tady taková velmi růžová očekávání. Pluralitní volby se nazývaly svobodné volby. Což byl omyl, to jsme zjistili až nebo zjišťujeme až teď, že pluralitní volby nezajišťují postavení občanů v té společnosti. Pluralitní volby pouze znamenají, že ty velké politické strany si rozebírají tu moc mezi sebou, ale nikoli v zájmu občanů toho státu, ale právě v zájmu jednak té stranické špičky a jednak lidí, kteří to platí. Kteří jsou v pozadí těch velkých stran. No a za třetí, to, co jsem říkal na začátku, ty volby nemohou nic změnit na faktu, že tento svět ovládají velké kapitálové skupiny. Že to je svět kapitalismu a že ten náš skutečný problém není v těch volbách, není v těch politických stranách, ani v současné vládě, že náš podstata našeho problému je kapitalismus. Kapitalismus, který je založen na soukromém, a budu to říkat i tím starým zprofanovaným slovníkem, neprávem zprofanovaným slovníkem, kapitalismus, který je založen na soukromém vlastnictví výrobních prostředků. A to na takové formě soukromého vlastnictví, která dává malé privilegované skupině soukromých vlastníků do rukou neuvěřitelnou moc. Všichni znáte to heslo, nejsme těch 99%, to je odvozeno od textu amerického ekonoma Stiglitze, který v tom textu upozorňuje na to, že současný svět ovládá pouze 1% nejbohatších. Ti mají tu skutečnou moc a když mluvím o světě, tak znovu zdůrazňuji, že perspektiva České republiky je příliš omezená. Česká republika, ať už si to chceme přiznat nebo ne, je součástí globálního systému a podléhá tlakům a vlivům těch, kteří v tom globálním systému hrají určitě roli. A to jsou právě ti globální investoři. Ten jejich majetek je nepředstavitelný. Třeba britský sociolog polského původu Zygmunt Bauman uvádí, že asi 40 největších boháčů světa má majetek, který se rovná majetku polovině států nejchudších. Z té spodní příčky. Nejednou. Za dvě. Dobrý.
teďka. Ještě, co se týká rozvrstvení sociální stratifikace ve společnosti, tak od 70. let 20. století se nastartoval velmi radikální proces vytváření právě téhle globální finanční elity, kterou právě ti západní sociologové, francouzští, němečtí, britští a potom Jan Keller, který je tady k nám přenáší do našeho prostředí, nazývá diskrétní elitou. To je právě to 1% nejbohatších. Diskrétní elita je to proto, že žijí skrytě, diskrétně. Kdyby tady seděl pan, tuším jsme Kellner, ten nejbohatší Čech, tak ho nepoznáme. Nevím, kdo to je, ale opravdu řečeno, on do té elity ještě nepatří. No, ale taky není jistý, že mu to zrovna přímo patří, to je ještě další. Jo, to je druhá věc. To nechávám bokem pro jiné autory. Podle těch statistických dat diskrétní elita představuje právě to 1% a jeden takový krásný sociologický bonmot je, že je poznáme podle toho, že se s nimi nikdy nepotkáme. Jo? U té diskrétní elity představuje příjem z nějakého povolání, pokud nějakého vykonávají, pouze 5% příjmů, kterými ta elita ročně disponuje. Nepatrný slovník. 95% jejich příjmů jsou výnosy z majetku, který už naakumulovali po generaci. To je první znak té diskrétní elity. Druhý znak je, že mezi tyto nejbohatší lidi světa musíte patřit nejméně v druhé generaci. Proto by tam nepřijmuli toho Kellnera, protože on je teprve první generaci v tom klubu miliardářů. Nepřijali znamená, nebudou se s váma stýkat, nevezmou je do klubů, které jsou vyhrazeny jenom pro tuhle elitu. To je něco, co my v České republice až tak moc neznáme, možná už po době rodících se různých tenisových klubů nebo Golem klub v Praze, jo? Kde musíte být milionář, abyste mohli být členem, tak oni vás nepustí do toho prostředí, prostě jenom z toho důvodu, že nejste tam dostatečně etablovaný a nepatříte. To je podstata toho současného problému. Já se obávám, že všechny ty řeči o řecké krizi a spol nejsou nic jiného, než zakrýváním skutečnosti, že právě tihle globální investoři jsou schopni přivést jakýkoliv stát na mizinu, pokud se to v jejich spekulativních operacích jim bude hodit. Takže ten nový svět, kdybych tady zdůraznil to heslo Světového sociálního fóra, nový svět je možný, tak ten nový svět je možný pouze v rovině globální nebo v rovině velkých nadnárodních celků minimálně, abych to tak odhadoval, minimálně na úrovni Evropské unie. Všechno, co bude menší, nemá dostatečnou sílu, aby tady těmto nadnárodním monopolům a nadnárodním investičním fondům zdonovalo. Nemá dostatečnou ekonomickou sílu. Představte si, že by tady vyhráli, já tady mluvím taky za hnutí za přímou demokracii, tady se vám rozdá nějaký propagační materiál, který máme, ale my nejsme politická strana, nechceme jí být a nejdeme do voleb, my chceme hrát roli té občanské iniciativy, která bude kontrolovat nebo respektive vést ten občanský odpor proti jakékoliv politické straně, která bude u moci. Ale představme si, že bychom byli politická strana, vyhráli bychom volby, zavedli bychom tady systém takovým způsobem, že bychom mohli změnit ústavu, tam kde jsou změny ústavy nejde, zavedli bychom systém přímé demokracie a začali bychom přijímat opatření, která by se těm velkým firmám nelíbila. A tak oni stáhnou výrobu. Oni půjdou na Ukrajinu, do Thajska, kamkoliv, kde to bude pro ně výhodnější. Což by znamenalo pro naši vládu, nárůst nezaměstnanosti, výpadek sociálních příjmů, obrovská hospodářská krize, prohrané příští roky. Tady jinak vám se pokouším ilustrovat na tomhle příkladu to, co by si napsal filozof Karel Marx, ekonomická síla, ekonomická moc je základem moci politické, je větší než moc politická. Takže pokud chceme mluvit o novém a lepším světě, tak především musíme mluvit o změně ekonomického systému. Ta krize českého myšlení a vůbec myšlení v postkomunistických zemích je v tom, že my si neumíme představit zatím nic jiného, než centralizovaný ekonomický systém, který tady byl, který byl neefektivní a fungoval špatně, a nebo zase ideologicky vykládaný systém takzvaného volného trhu. To je mýtus, volný trh nikdy nebyl a nikdy nebude. Vždy na tom trhu hrají
roli hráči, kteří mají velmi nerovnou sílu a vlastně diktují podmínky. To spíše oligopolní trh, já bych se to nazval ekonomickou terminologií. Tak mezi těmi dvěmi póly ale existuje třetí možnost, kdykoliv třetí cesta, jako hlásá Tony Blair a jeho sociologický poradce Anthony Giddens, ale naprosto nová možnost jiného společenského systému, která už se teda ve světě celkem dost rozvíjí a začnu ho popisovat právě o těch ekonomických základů. To je možnost, že ta ekonomika je postavena na firmách, které vlastně jejich zaměstnanci. Teď se ten problém toho kapitalismu je, že tu firmu, podnik, banku, výrobní podnik vlastní nějaký soukromý vlastník v konkrétní podobě, teda v té naší dnešní ekonomice, jsou to nějací akcionáři, držitelé kontrolního balíku akcí. Oni teda nedávno, zrovna myslím v loni, švýcarský institut spočítal, že takovýchto velkých firm, které ovládají tu euroamerickou civilizaci, asi 70, takže zase tak moc není. Ono je to všechno provázáno, propleteno a nakonec tam teda skončí několik těch vrcholových vlastnických skupin, které to celé vlastně a řídí. Tady je soukromé vlastnictví jako privilegium. Soukromé vlastnictví, které dává moc, a to už vlastně opakuje něco, co ty revoluční strany, levicové strany, takové původně byly v tom 19. století a první polovině 20. století, považovali za samozřejmé, dává to moc soukromému vlastníku výrobních prostředků. Vy, když chcete žít, když chcete uživit, tak vám nezbývá, než se prodávat na trhu pracovních příležitostí. Prodávat se právě proto, že nemáte prostředky k životu. To je asi tak, jako tady si objednáváme od paní pivo. Představme si, že by to všechno tady patřilo jenom mně a je tady teplo, aspoň teda na mě. Vy jste měli žízeň, chtěli byste pít, no tak by vám nezbývalo nic jiného, než jít za mnou a snažit se mě nějak přesvědčit, abych vám to pivo prodal. Jenže vy nemáte žádné peníze. To je ten vtip toho soukromého vlastnictví výrobky. Že nevlastníte, nemáte zdroje obživy. Nevlastníte tu továrnu, nevlastníte tu banku. To vlastní někdo jiný, to jsou ty peníze. Takže pak už zbývá jediná otázka. Co mě vlastně můžete nabídnout za to, že já vám tady dám sklenici piva? Je to jediné, co máte, a to je vaše schopnost pracovat. No ještě čtvrtá bedna je tady. Jo. Čtvrtá bedna, to je ta bedna z municí, jo? Jo, bedna z municí, no. To by tak, to radši nebudu komentovat, píska nás poslouchá. Je to situace, která v tom 19. století byla současně provázena obrovskou i sociální bídou, že opravdu ti zaměstnanci, tenkrát bychom použili správně termín proletariát, což znamená český bezenci, ti, kteří nemají vlastní zdroje obživy, prodávali pracovní sílu za holou možnost přežít. V tom 20. století a zejména v 50. letech 20. století se to změnilo, protože začal růst životní úroveň těch zaměstnanců a změnila se jejich profesní struktura. Zhruba ve Spojených státech, zhruba ne, ale přesně v roce 56, poprvé v dějinách počet bílých límečků, čili počet nedělnických profesí, lidí pracujících v nedělnických profesích, převýšil počet modrých límečků, čili dělníků. A to je proces, který později s mírným zpožděním následovala Evropa, západní Evropa a probíhá dodnes, což velmi radikálně proměnilo sociální strukturu té společnosti. To bylo způsobeno tedy, nebo to vedlo k tomu, že střední třídy, které ještě v 19. století byly jakási elita, pan lékárník, notář, jo, pan doktor, se staly masovou záležitostí, přestali být elita. Oni si toho dodnes ještě nevšimli, oni si pořád, ani v České republice, jo, pořád si ještě nalhávají, že jsou elita, že jsou něco víc a že jednou v budoucnosti z nich budou ti velcí kapitalisté. Nebudou. Jo. Právě když se podíváte i na ta statistická data o sociálním rozložení, která třeba najdete v Kellerově knižce Tři sociální světy, tak zjistíte, že ani absolventi vysokých škol, držitelé univerzitních diplomů, nemají pojištěné žádné privilegované místo v té společnosti. Ze střední třídy se stali zaměstnanci vlastně moderní proletariát, moderní bezzemci, moderní
skupina lidí, která nemá vlastní zdroje obživy a aby se uživila, musí prodávat svou pracovní sílu. Toto teda v současné době, v 21. století, už to není v převážné míře schopnost fyzicky pracovat, ale jsou to intelektuální schopnosti, vědomosti, vzdělání. No. Mluví se také o kognitariátu, čili o nějaké nové skupině lidí, kteří prodávají čistě vědomosti, intelektuální schopnosti na tom trhu, ale prodávají a prodávají si. To prodávají se znamená, že skutečně přistupují na neekvivalentní směnu. Jednak vlastně na to, co nazývá americký politolog Robert Dahl feudální strukturou v demokratické společnosti. On říká, že máme jakous parlamentní demokracii, už je to asi taky 20 let, co to napsal, tu knihu Demokracie a její kritici. Ale v ekonomice máme pořád feudální systém. Feudální systém v tom smyslu, že si všichni říkáme, a ta ideologie a konzumní kultura nás přesvědčuje o tom, jak jsme strašně svobodní. Do té doby, než přijdeme do práce, než přijdeme do zaměstnání. Tam stojíme všichni v pozoru a plníme příkazy zaměstnavatele. A nejenom, že plníme příkazy zaměstnavatele, ale právě proto, že oni mají to privilegium těch výrobních prostředků, tak přistupujeme na neekvivalentní směnu. My ve své podobě své práce odevzdáváme tomu zaměstnavateli hodnotu nějakou, řekněme pro ilustraci 100 korun za hodinu, nebo i více, třeba víc, 200 korun, musím víc. 100 korun za hodinu, ale on nám ve všech formách odvodu a daní dává, řeknu pro ilustraci, 80 korun. Těch 20 mu zůstává, to je klasická teorie vykořisťování, a těch 20 mu zůstává jako nezaplacená nadpráce a těch 20 korun, to je právě zdrojem toho extrémního bohatství a současně to extrémní bohatství dává právě do rukou tu obrovskou moc, kterou vykonávají nikoli teď na úrovni národních států, ale právě na úrovni globální. Čili chceme řešit tento problém, musíme změnit, odstranit samotnou příčinu, jádro toho problému. A jádrem toho problému je soukromé vlastnictví výrobních prostředků. Jako privilegium, jako něco, co je jenom pro někoho. Samozřejmě zapomeňte a opustme iluze, které tady ještě byly v 90. letech 20. století, čili krátce po revoluci, že všichni budeme mít nějakou vlastní firmu a nějaký krámek a la Neruda 19. století, jo, jako měli ti malí ševci a podobně. Už za první republiky přišel Baťa a všichni malí ševci skončili. Žádný jednotlivý malý podnik nemůže konkurovat těm velikým firmám. Nikdo nebude z nás doma vyrábět auto a prodávat je na trh do Číny. To je všechno dávno pryč. Musíme akceptovat ten svět, jaký je. Čili jediné řešení, nebo jediná cesta, jestliže nechceme zpátky centralizovanou ekonomiku, a to nechceme, protože je neefektivní, a v té hospodářské soutěži s tím klasickým kapitalismem prohraje, tak pak je jedna jediná možnost, která teda v tom světě se poměrně hodně už rozvíjí a ku podivu třeba i ve Spojených státech, a to zvláště od roku 2008, od velké finanční krize, že to byla první vlna té krize, která přišla, kterou způsobil ten nespoutaný kapitalismus, to zrušení té regulace těch finančních trhů. A to je možnost, že ty podniky budou patřit přímo zaměstnanci. To není možnost, jak jsem vám to teďka řekl, to je skutečnost. V těch Spojených státech od roku 2008 vzniklo nově asi 20 000 družstev. O několik málo let zpátky, několik jednotlivých let zpátky, tam nebyly prakticky žádná družstva. 20 000 družstev, které mají roční obrat, tuším v současné době asi 2,5 miliardy dolarů. Čili ti lidé se nechtěli smířit s tím, u nás se to taky v mainstreamových médiích nedočtete, ale oni se nechtěli smířit s tím, co se jim tam stalo, to je masová nezaměstnanost, a propouštění příslušníků střední třídy a vznik opravdu stanových městiček o desítkách tisíc obyvatel. Ty lidé přišli od domy úplně o všechno, měli to na hypotéky, o všechno přišli. A oni nechtěli přijmout tenhle svůj stav pasivně, chtěli si s tím něco udělat. Jo, jak my Češi nadáváme upívat, což děláme právě teď tady právě. Jo, ještě jsem si ho nenalil, nechci se přerušovat, ale na chvilku si ho nalil, když mám na něj chuť. Tak oni nechtěli se s tím pasivně smířit a zakládali vlastní firmy. Jenže neměli na to dost peněz, aby to založili jedinec, spojovali se právě do družstevních podniků. Ale já bych raději použil termín kooperativu, aby nás to nesvádělo ke srovnávání s tím, co tady bylo před tím rokem 89, co se jmenovalo družstva, ale družstva to nebyla ani náhodou. Bylo to v podstatě i určitá forma státního podniku, státního vlastnictví.
Nejsou to jenom Spojené státy, asi nejznámější a nejslavnější takový kooperativ, o kterém se mluví v Evropě, je španělský Mondragonský kooperativ, který má tuším 89 000 zaměstnanců v současné době a ve skutečnosti je to spíše síť různých podniků, které jsou spojeny do jednoho celku a patří právě těm lidem, kteří tam pracují. Patří to znamená, že ti zaměstnanci jsou současně majitelé. A i to slovo kooperativ se mi zdá vhodné z toho důvodu, aby nás pojem družstvo nesváděl v představě, že jsou to zemědělská družstva. Zrovna ten Mondragon není. Vyrábí bílou techniku, pračky, ledničky, sporáky, takové domácí, domovní, ale mají už součástí toho. Ano, součástí toho podniku je i banka, univerzita. No? Tak poměrně hodně se to rozrůstá. Velký experiment tady s tímto je i v Venezuele za Chaveze, že Chavez se pokouší tam převést část těch podniků do rukou zaměstnanců a takovýchto družstev a příkladů bychom našli po celém světě hodně. Existuje Mezinárodní družstevní unie, která je združuje a myslím, že zrovna letošní rok je rokem družstev. To je těch kooperativů, no? To hlavně to svádí tomu českému slovu, toho kooperativního podnikání. To by byla naprosto zásadní změna, přelomová změna toho charakteru. Moc v podobě majetku a peníze dávají vždycky moc. Peníze jsou moc, to má náš pan prezident velikou pravdu, o peníze dáš na první místě. Kdo má peníze, ten to rozhoduje. Viděli jste v případě kavárny. Majitel kavárny řekl ne a šli jsme. No? Čili kdo je majitelem, ten rozhoduje. V tomhle systému jsou majitelem lidé, kteří tam pracují. Majetek už není privilegium několika nejbohatších jedinců. Nedává jim do rukou moc. Majetek tím, že se rozprostře mezi ty všechny zaměstnance, tak ztratí ten degradující vliv té moci. Té velké majetky zlikvidovaly zastupitelskou demokracii, likvidují zastupitelskou demokracii. Když si v minulosti si lidé bojem proti kapitálu, proti kapitalistům, prosadili všeobecné hlasovací právo. Nebylo to zadarmo. Víte, že třeba i na území Rakouska, to tenkrát ještě byla generální stávka. A v různých zemích to mělo ještě i dramatičtější podobu, než se lidé domohli všeobecného volebního práva. To byl jakýsi ústupek těch vlastnických elit, vynucený ústupek. Teď se vracejí zpátky po tom roce 90. Podařilo se jim ovládnout tu zastupitelskou demokracii, oni teda v podstatě ovládali vždycky, tím, že mají ty velké peníze a že velké politické strany, které chtějí vyhrát ve volbách, jsou závislé mnoha způsoby na držitelích velkých peněz. Víte, že sociální demokracie, když v posledních volbách utratila kolik asi 150 milionů. To víc. Nebo ještě oficiálně přiznávají. To bylo oficiálně, myslím, přes 200. Čili to jsou obrovské peníze, které nikdy nezískají z členských příspěvků ani z ničeho jiného. Musí dostávat půjčky, musí být podporováni významnými sponzory. Stejně tak se to týká prezidentských voleb ve Spojených státech, že ten prezident nemůže být zvolen, pokud nepřesvědčí důležité sponzory, že bude jednat v jejich zájmu. To je druhá dimenze té moci. A to už se tomu ani nikdo nediví, že? To už se tomu nikdo nediví. Takový nečas tam jede na kobereček, aby dostal Temelín, Westinghouse, protože ten sponzoruje Obamu, že? To už se vůbec neřeší. A to je právě to, co ta finanční krize, současná krize nám nás nutí k tomu, abychom si toho znovu všimli, kdo má skutečnou moc v té společnosti a abychom viděli řešení té krize v tom, že tu moc jim vezmeme a dáme ji tam, kam patří, to je nám občanům. Čili první krok, tady to bylo nějak domluvit 20 minut, jo? Tak první krok je změna ekonomického systému, demokratizace ekonomiky, změna ekonomického systému z feudálního na demokratický. No, ještě řeknu, abyste tomu dobře rozuměli, v těch kooperativech další takový známý příklad je keramička argentinská. V Argentině to byla dost velká vlna, jo? Že ty podniky, které byly opuštěny svými majiteli, tak ti zaměstnanci po té krizi je přebírali. Takže máte třeba keramička Fanon v Argentině. Ti zaměstnanci neřídí bezprostředně tu firmu, to by ani nešlo, to by bylo technicky nerealizovatelné. A oni samozřejmě tam mají manažery, specialisty na řízení, ale ten manažer je zaměstnanec zaměstnanců. To je podstatný. Vlastně ten systém řízení a dělby moci v kooperativu
je systémem, který je zhodný se systémem demokracie. Nemůžeme všichni rozhodovat o všem. Já ještě řeknu pár slov, které přijme demokracii. Nemůžeme rozhodovat všichni o všem, ani nechceme. Volíme si zástupce. Ale ten problém je, že ti zástupci se rychle osamostatňují od závislosti na voličích. Václav Bělohradský ještě ve svých lepších časech, na začátku 90. let, vydal knížku u nás v češtině Přirozený svět jako politický problém a tam má krásnou větu. Funkcionáři všech stran si rozumí. V okamžiku, kdy ten člověk, nebo v tom procesu příchodu k moci, i ten jeho osobnostní charakterový vývoj je většinou takový, že moc chutná moc. Jakmile se dostanete do parlamentu, jakmile se stanete ministrem, nebo třeba hejtmanem na krajské úrovni, tak ten člověk získá přesvědčení, že je nad člověk. Jak to říkal Benda Visi a Daniel Kroupa na začátku 90. let, my budeme ta volená aristokracie. My budeme vládnout této společnosti. To je problém zastupitelské demokracie, který je řešitelný opět zásadní změnou toho politického systému, a to takovou změnou, že nemůžeme zrušit politické strany. To je nesmysl, to je utopie. Politické strany existují proto, že ta společnost je rozdělena na různé sociální zájmové skupiny a na různé názorové skupiny. No a samozřejmě, když chcete dostat do parlamentu, tak se musíte združit, musíte vytvořit nějakou strukturu. Piráti se združili, aby jich bylo víc, aby mohli posílat lidi na různá jednání. No. Jedinec to nemůže. No, to je proces vzniku stran. No, určitá zájmová skupina, určitá názorová skupina se musí spojit, aby byla schopná oslovit lidi v republice, která má 10 milionů obyvatel. Já bych vás vůbec nedosvěděl. Jeden člověk to nemůže zvládnout. Tak jak je strukturována společnost, tak musí být strukturována i ta politická scéna tím, že je rozdělena mezi ty jednotlivé politické strany. Teoreticky by měly reprezentovat právě ty zájmové skupiny a názorové proudy ve společnosti. Ten problém pak je ovšem v tom, že po těch volbách, v té klasické zastupitelské demokracii, ti politikové už nejsou na těch voličích závislí. Mohou si dělat, co chtějí. Myslím, že to je krásný bonmot Topolánku. Kdyby lidé věděli, co budeme dělat, tak by nás nikdy nevolili. Jo? To přesně vyjadřuje podstatu zastupitelské demokracie. A tohle, co jsem vám teď popisoval, ten korupční vliv moci, vlastní slávy, a to, že vy jste v televizi, a ti ostatní nikdy ne, to už poznali staří teoretikové liberální demokracie v 19. století a jistý pan Acton to zhrnul v krásné větě, každá moc korumpuje. On to ještě pokračuje dál, ale to stále stačí. Každá moc korumpuje. To je zásada přímé demokracie. To poznání, to pochopení, že každá moc korumpuje a že každý jednotlivý člověk, který se dostane k moci, začne prosazovat nikoli v zájmy veřejnosti, ale svoje soukromé zájmy. A půjde na ruku těm, kteří mu umožní, aby ty zájmy uspokojoval co nejlépe. Například tím, že mu dají dovolenou v Toskánsku, jo? Nebo vilu ve Švýcarsku a tak dále a podobně. Tohle poznání je následně vede k nutnosti, k požadavku, aby občané mohli kontrolovat ty zvolené politiky permanentně, kdykoliv a radikálně. Ten požadavek, ono se to jmenuje přímá demokracie, ten požadavek změny politického systému. A ještě si všimněte jedné věci. Soukromé vlastnictví výrobních prostředků, kapitalistický ekonomický systém a tomu odpovídá zastupitelská demokracie. No? Použiju zase ty termíny základna a nadstavba, v tomto případě politická nadstavba. Struktuře a charakteru ekonomické základny kapitalistického systému odpovídá zastupitelská demokracie. Pokud bychom se nám podařilo změnit, a ono se to teda už ve světě, je to proces, který běží, teď jde o to, abychom se i my do toho konečně zapojili, změnit ekonomickou základnu, tak tomu bude odpovídat politický systém, v němž nikdo nebude mít moc nad občany. Kde budou politikové skutečně jenom zástupci a dočasně pověřenými správci té společnosti. Ale to lze zase nikoli tím, že jim bude věřit nějakým slibům, ale že budeme mít nástroje k jejich kontrole. A ty nástroje jsou v zásadě tři. Pamatuje si to, vymyslel se na to takovou zkratku IRO, a to je iniciativa, referendum a odvolatelnost.
Slovo iniciativa používám tak, jak se používá v mezinárodním kontextu a jinde v zahraničí, a používám ho zcela záměrně na rozdíl od našich zákonů. Iniciativa znamená, že občané mají právo iniciovat, tedy spustit proces přímého občanského rozhodování o jakékoliv otázce, o nichž mají právo rozhodovat jejich zastupitelé, což je logické. Když je to můj zástupce, tak já mu předávám část té pravomoci, aby za mě rozhodoval. Nemohu mu předat něco, co nemám, a on nemůže mít něco, co já se mu nepředám, co se mu nepropůjčuji těch volbách. No a především samozřejmě zase úplně daňové otázky. Ta právo na iniciativu znamená, že od úrovni obce, městské čtvrti až po úrovni státu jako celek, anebo když se mluví o globální dimenzi, až po úroveň Evropské unie jako celek, máme právo vyvolat všelidové hlasování, tedy referendum, o jakékoliv otázce. A co si ti lidé v tom referendu odhlasují, to platí. To je konečné, ale to je konečné slovo. V demokracii ve svobodné společnosti není vyšší a větší moc, než je rozhodnutí občanů. Jenom to zajímavost, právě v západní Evropě, nebo v Evropě na západ od našich hranic, občanské iniciativy rozběhly kampaň za schválení celoevropského referenda, kde počet podpisů, víte, že tam musí být určitý počet podpisů, pro iniciování toho referenda je pro celou Evropskou unii na úrovni 1 milionu. Z přepočtu na Českou republiku je to asi 50 tisíc. Ale to srovnejte s návrhy vládní. Na ten poslední požadavek je požadavek na odvolatelnost, to také už v světě dávno existuje, například v 19 státech USA mají voliči právo odvolávat své volené zástupce a v 6 švýcarských kantonech to je. A to právo na odvolatelnost je stejným mechanismem, iniciováním všelidového hlasování, hlasováním rozhodnout o to, že tenhle poslanec, například paní Karolina Pík, se chová způsobem, který nám, voličům, z jejího volebního odvodu nevyhovuje a chceme, aby i hned odešel. S tímhle referendem bychom mohli rozhodovat i o rozpuštění parlamentu, kdybychom prosadili jeho schválení. A mohli bychom prosadit s tím referenda, a tam, kde to přijímá demokracie je, samozřejmě klasická země přijímá demokracie je Švýcarsko. Ale není to právě jenom Švýcarsko, proto se zmiňovat těch 19 států USA, kde je právo na odvolatelnost. Přímá demokracie je asi v polovině států USA. Bychom mohli rozhodovat o odvolatelnosti politiků, o schvalování zákonů a nebo o zamítání zákonů. Jestliže vláda přichází s takovými kolosálními podvody, jako je důchodová a zdravotní reforma, tak systému přímé demokracie bychom je mohli zamítnout vlastním hlasováním. Oni to dají jako návrh, občanská iniciativa vyvolá referendum, se píše petici, získá podněty, řekněme těch 50 nebo jak my navrhujeme, řekněme 80 tisíc podpisů na České republiky, pak, proto je to iniciativa. No. Jakmile ten počet podpisů získá, tak už to referendum musí být, už nic dalšího není. To už je automatický proces, no, který se spustí, lidé odhlasují a co lidé odhlasují, to je. Například odhlasují, že rozhodně nechtějí takovou podobu důchodové reformy, nebo že nechtějí zdravotní reformu, nechtějí zavést školné, no, a další opatření. V tom okamžiku už teda vlastně mluvíme, když spojíte oba dva ty systémy, mluvíme o úplně jiném společenském systému, o úplně jiném světě. Můžeme to nazývat participativní společnost, můžeme to nazývat autentický socialismus, v podstatě Marx si ten socialismus takhle nějak podobně představoval, že to bude fungovat na základě právě přímé demokracie. Ale je to už úplně kvalitativně jiný společenský systém, než žijeme. Je to systém, v němž nemá nějaká privilegovaná menšina, ekonomická nebo politická, to je jedno, oni jsou propojené, nemá právo rozhodovat o nás. Právo rozhodovat o sobě máme jenom my sami. A ekonomická demokracie nám tomu dává do rukou prostředky, ekonomickou moc. Tak tady nás posluče to. A teď se napiju. Tak, když na to myslím, asi půl hodně.